Tentokrát budou ve válce proti Moskvě. Moldavia konečně bude součástí polského státu a budou ve válce proti Valašsku i proti Slezsku. A můžeme pokračovat. Nová rivalry. Rakousko proti Čecháčkům. Čecháčkové už jsou vůči hostile. Takže to nepadá moc dobře. To bude půjčka? To bude bohužel půjčka. No. Říkám si, jo, Slezsko bych nejradši zvazalizoval, jenom že Slezsko je součástí samozřejmě Svatý říše římský. Takže tvojím jak si tak si říká nechceme být zvasalizováni. Což je škoda. To v prvním místě. Se znovu začala, tak nějak si nepamatuju. Jo. To vypadá hezky. Co jsem tak chtěl vlastně udělat? No asi hlavně čekám na to, až budu moct anexovat Moldávii a tady ty separatisti už za chvilku se vyprdnou, takže já si to chci uročit. Kdyby náhodou mě porazili, jakože to je velice pravděpodobný. Manpower už tak nejde nahoru. A tohle bych mu začít dělat. Čím dřív se dostanu tady do novgorodské obchodní oblasti, tím dřív to budu ovládat, tak aby prchy šli sem, protože tady jsou tady tři hlavní provincie v Baltském moři. Samozřejmě Gdaňsk, ten mám. No a potom Klaipeda a Riga. Rigu mám, Klaipeda teda nemám, což normálně memo. Blablabla. Takže, jakmile budu nejspíš i tu Klaipedu, tak přesunu pak na svůj asi port do Baltského moře a to prvně potáhnu tady nahoru. Každopádně, to se zatím ještě samozřejmě neděje. Tak co Teutoní? To je něco dělat. No a další flame. No a já se tak říkám. A výborně. To je docela upřímně. Válku neprohrál minimálně a furt to, co měl předtím. Což je rozhodně pozitivní. No, proč ne? Co jsem to chtěl, ještě něco? Ještě něco už ne asi. Vy to utoní, už jako něco dělejte. Prestiž si, ale to je zbytečný. Skvělý, samozřejmě, tam zrovna nejsem. Dobrá, to, že jsem v letevci po staré ne. Čekaj. Norve, Horsko a Pomorensko jsou rivalové. Samozřejmě, že to vzali. Protože jakmile to rebelové okupujou, nebo samozřejmě, mohl bych počkat. Vzhledem k tomu, že už to znám, teď takhle nedávno jsem to zjistil, vypadá to tak, že to tak opravdu je. Je prostě, tady kámoši reagujou, jakmile až potom, co se to území je okupovaný rebelama, tak teprve potom jdou na konec. Samozřejmě mohl bych to nechat okupovat a mohl bych je nechat přijít až potom a ušetřit si manpower. Ale jakmile to... To fakt není můj kolor. Jakmile to oni obsadějí, tak se tam zvyšuje separatismus, jakože ten separatismus jde pomalu, po dobití jde dolů, dolů a dolů. No ale když to okupují ty rebelové, tak to samozřejmě navrátějí a na to není dobrý, protože to je
nejvyšší příčina unrest, vlastně revolt, důvodů k revoltám. A výborně. Tady tu ideu prostě úplně miluju. Takže vy... Počkat. Nebo to ještě bude trvat, co říká. Ale domořanskou už je. Přijde Nassau, přijde Švédsko. Přijde Švédsko, hostile rivalry. Tady podle mě přístup nedostanou, ale. A přes Dánsko taky nedostanou přístup. Takže by museli je přijet loďma, což podle mě logicky mají větší flotilu než já. Můžu mít 16 lodí a Švédové budou mít tak minimálně 20. 23. Prodlajs, to jsou armády. 21. Ne, 37. 29 galeys, nemám šanci. Takže by sem vyprodávali vojáky maximálně tak přes lodě. To by ještě šlo. A Nassau je kamarád z Hesse, Trier, Flanders. Možná že jo, možná prostě půjdu na Pomořansko na tvrdo a vezmu si tady nějaký dvě zemíčka. Ale počkám asi na ty lodě nejdřív. To zas jo. Můžu něco postavit, ale tykom nebudu stavit, protože zatím prachy nic moc. Bohužel nástupce 3-1-1, to je pěkně slabý. Pěkně slabý. Ach jo. Já si to říkám, no ale počkej, když si těžko Gotland vezmu, protože já mám prostě námořní převahu. To tady bude rozhodovat. Jsme na 137. S Moldáví. Můžu jim poslat dárek. To je plus 25. Ale to všechno si můžu dělat. Můžu ještě subsidovat, ale to zase nechci si mi dělat. Jo, takže prostě budu potřebovat nějakých 165. Prostě budu muset ještě počkat nějakou dobu. Bohužel. Nějaký claimy. Asi tady... No tady to bych... Jo, výborně. Tak to je úplně úžasný. Ha, ha, ha. Prostě jak na zavolanou. Prostě random event. Všichni mě budou mít o 60 víc rádi. Jako kdyby jsem si vlastně o to řekl, jako tak. Nebudu moc anexovat tu Moldávii už konečně a bla bla bliblo. Ups, event. Můžeš anexovat přímo teď. Jo. Tak já no. No. Tohle by se ale hodilo moc. Marketplace. Teď se to fakt vyplatí. Jo, marketplace přidá 50% trade power. Prostě jen procentuální. Takže vzhledem k tomu, že tady ta provincie má teď kolem 50 trade power. Tak to přidá polovinu, což je samozřejmě hodně víc, než kdybych to postavil na tady, která má necelý 4. Jo, takže tady v tom... Teďkon ty budovy fakt dávají smysl, že jestliže si tady tu provincii budu specializovat na manpower, nebo na daně, nebo na produkci, anebo jestliže má od vývojářů prostě danou, že to je důležitý pro obchod, tak je tam zase dobrý postavit na obchod, tady ten hajzel a takovýhle věci. A nevidím důvod, proč to nevzít. Splatí na půjčku. 2% tax bereme. No, takže v tom případě
Tady mají Maďaři zlato. Což je teda vlastně dnešní ještě furt Slovensko, že? Tady ty tři vlastně prvnice je Slovensko. Wow! Ha! Jo, Češi mají dokonce taky zlato. Dobře. Nic nenamítám. Control Estonia, no tak to good luck, no. To je pravda, kdybych vlastně zatočil na Švédy. Tak se tam nebudem michtlovat do toho... Císař. Kolik stojí tady to vlastně? 13, takže to je dohromady 24, kdyby... Myslím, že by nebyli koubili grant, tak by se to vynásobilo, že by to bylo 48%. Myslím, že by šlo. Jenomže já na Švédy se nedostanu. To nejdřív musím vyhlásit válku Moskvě. A pak Novgorodu. To už se mi nechce Novgorodu zatím vyhlásit válku. Já chci, aby byli co nejsilnější do té doby, než co Moskva je co ne. Musíme zautočit na Moskvu. Litva 22 tisíc, 36 tisíc. Ano, je to jasný. Máme trus? Nemáme trus. O tomhle nemůže být pochyb. Mají claimy na ně dokonce. Mají claimy na Moskvu. Nádhera. Když jsem jich radši dal něco jako rozhev. Ale Moskvu samozřejmě taky. Výborná provincie. Já jsem mu Ingermanland. A to musí Pskov, aby se mi nezatěžoval Litvu za stolik. Když se udělám klidem, jak mi přijde zpátky. Co je zase tohleto? Nakašlat. Nic takového nebude. To mělo se překonovat docela rychle, že navíc máme plus 3 stability, což je paráda, a díky tady katolické papalářství. Mám rád. Jo, a další věc, kterou jsem si vědě neuvědomil. Nemůžu udělat klik, aby jsem byl Commonwealth, dokud mám víc unii než jednu. To znamená, že dokud mám Maďarsko pod sebou, tak nemůžu udělat Commonwealth, takže budu muset anexovat relativně brzo. Vidím to tak, že prostě to udělám, já nevím, jednu válku proti Osmanům s nima, abych využil ten jejich manpower, protože jakmile samozřejmě zintegruju, tak nezdědím jejich manpower, zdědím vlastně jenom jejich armádu, flítku, ale jejich manpower v uvozovkách nezdědím. Takže toho ještě využiju. Tak jo. They rule over Golden Horde. To je jejich vazal, jo. No tak to good luck. Tady je fortka, že jo. Asi myslím, že by měla být. Janov se na ní stejně vykašlal. Jo, tady jsou fortky. Zajímavý. Tam bych nechodil zatím. Co to dělá ta Litva? Tady je attrition, jestli to chápete, co to znamená. No, bych to na tajty. Ach jo.
asi nestihnu. Jo. Výborně. Jo, aha, že Ingermana je kontrolovaný Novgorodem. No tak jo. Tak to prostě počkám. Vy si vemte, na teď to radši aktivuju, protože to nikdy neví, vysvímte toho lídra a jdeme dopředu. Diplomat volnej, jak s papalášima to se vždycky hodí. Smradi. Ha, Novgorod. Protože jsem... To jsem o tom nedostal zprávu, anebo jsem to překlik. Novgorod zase využívá příležitosti a útočí. Vím, že to by znamenalo, že by si vám mohl pak zabrat... Ingermana, což nechci. Takže... Můžeme tam tohle a necháme tam stát. Dokud oni nebudou obkupovat Novgorod. Musíme to nechat stát, nesmíme to zapomenout hlavně. Jakmile tady ty budou obkupovat Novgorod, tak by to mělo zůstat. I když to nekontroluji já, ale... Důležitý je, že to nekontrolujou oni. Jako Moskva. Novgorod prostě je furt takový jako vyčůrák. Poláci zautočej! Zautočej taky. Ha, dobře, Maďaři tam. Výborně, takže to je okupovaný, že teď když zdrhnu. Tentokrát je císař z Hesse, když se na to mění. Protože jsem von Welf. To znamená, že na dnes je jako Lüneburg, co jsem tak čet. A Lüneburg není kde měl být. Jsem dynasty... Aha, to z Brunsviku je. No, tak ten ovládá, tady ten Lüneburg, no. To je jedno. Dobře, jsem na půzdu stability. Protože ty máš na díky tomu teďka mu něco vyšší. Je teďka, když zdrhnu. Zase jo, zase tady ten hnusný event, kdy prostě mám o hodně pomalejší recovery manpoweru. No je to takhle, je mu 49, ten za chvilku umře. Takže dobře. Dobře. Výjimečně říkám dobře. No za chvilku, za nějakých 10 let, no ale tak... Ještě furt mám pod sebou Litvu. Litvu a... Maďaři, který když tak prostě budou vyplitovat svůj manpower. Jinak bych si na to vykašlil. Další. Že Hanza byla nucena vyprdnout Hamburg jako samostatný stát. A teď on to očividně si dobývá zpátky. Jo, mám klim na Hanover. No jako dobrý, jo, ale že Hanover je inland, takže já bych ho neměl jak skórovat. No a tady to je docela dobře. Tady se nemůžu na nic stěžovat. Jak je na tom
celková... Oni nemají absolutně nic. Že jdem zabrat tamhleto. Myslím, že je docela dobrý nápad. Teď jsem slyšel nějaký divný věci. Okupuju provincii, kterou mám jenom která tady, Golden Hordeanci si snaží překonvertovat. Hej, okupuju. A teď mi to ukazuje jako, že progres mám zastavený. Můžu to zrušit. To je fakt divný. No dobrý, no, tak není to stejně to, ale to bylo divný, jako že se to ukazuje mně. No tady je důležitý, že tady ta fotka. Jo, tady to, tady bylo hezky vidět. Prostě jsem nemohl jít přímou cestou na Latvii, protože tady je fotka, která brání z této území, takže nemůžu jít přes tady to území sem, takže jsem musel obejít tudy, protože tady tohle by bylo normálně pod kontrolou tady té fotky, jenomže ta je naštěstí okupovaná. Podle mě to takhle trošku jakože fakt historicky přesnější, protože přece jenom fakt jakože v každém území nebyla pevnost. A kdo ovládal pevnost, tak ten ovládal území, protože prostě pevnost se samozřejmě líp brání než nějaký polní tábor, že jo. Chudák Hamburg. Další věc, kterou jsem neříkal. Looting funguje zase úplně jinak. Úplně původně to bylo, že jste mohli vylootovat každou provincii, ke který jste neměli, která byla nesousedila s váma nebo se státem, přes který jste měli vojenský přístup, takže prostě stačilo vzít tisícovku vojáků, prostě v tom případě by to bylo a jít tady, zastavit se na den, tady zastavit se na den, tady zastavit se na den a z každý prostě by byl loot. Pak to výváře předělali a bylo to tak, že po dokončení okupace se automaticky vylootovala ta provincie. Teď už je to jinak, je tady takzvaný loot bar a že si, že tady to jejich provincie, tak já si tam dám prostě váky. Oni teď budou lootovat 1,2 goldů za měsíc. A Moldávia je pod náma, výborně, hurá. Já jsem ztratil klim na štolp. To je první věc. Jo, jo. No, tak asi vím, koho pak z anexu, z vás zavezuju. Dáci malinký. No a co jsem to, jo, takže teďkon vlastně losují i looting tak, že už během docela by bylo dobrý, kdyby tady byl nějaký loot bar, něco jako je v Crusader Kings 2. Už během okupování, ale i po tom, co se okupuje provincie, ten looting furt probíhá. A pak to samozřejmě nějakou dobu trvá, než to přijde zpátky, takže jakmile teďkon, kdyby jsem skončil válku, je to už čas. No a tady to je plně lootovaná. Loot minus 25%, takže jakmile bych teď skončil válku, tak Moskva bude mít tady z té provincie na nějakých 25% míň daní, protože je prostě vylootovaná, takže i v tom je to dobrý. Samozřejmě, kavalerie je o hodně lepší na lootování, myslím, že třikrát lepší než pěchota, to je z hlavy nevím. Každopádně myslím, že bychom mohli skončit válku, ale asi počkám, až budu nikoli hotový, nebudu to rušit. Máme tu, co? Kanóny. Haha, kanóny máme rádi, všichni, ne? Takže klejm je hotový, protože jsem dostal insta-klejm, takzvaně. Chce mi dát Rzhev a Moskvu. A já si aspoň Ingermanland, dobře, Pskov taky. A pak mají kolem ještě na Tambov. Kontroluje to Litva, ano. Vyjazanuje Fortka, takže to bych nejradši jim dal taky. Výborně. A trošku oslabil Golden Hordeáky, navíc na to mají kolem Litevci. Skvěle. No na to diplomatickou sílu stojí to mrtě síly. Stojí to mrtě síly. Jenomže když se nevezmu Rzhev, tak se vezme Novgorod. Takže ano, tak to udělám. Tohle to přesunu sem. Je tu armádu vlastně Prdlajs. Přesunu tady ke Slezsku.
teď už se vlastně čeká jenom, už se nečeká, už na to mám diplomatický body. Stojí to hodně, vždycky když se takhle, jak já tomu říkám, že se napapává nějaký vazal, nebo teď jsem třeba partner, prostě že se dává území přímo jemu, tak to stojí vždycky prostě spoustu diplomatických bodů. Ale tady v tom případě se to vyplatí. A tu Moskvu musíme užírat už od začátku. Samozřejmě i potom by to šlo docela jednoduše dobít ta Moskva. Ale říkám zdaleka, že ne. Protože prostě Polsko-Litva podle mě je silnější než Moskva. Co Chorvati? Chorvati existují. Ne. Hej, Vongároši, udějte si na to claim. Nebuďte tak blbý a tak líný. Platiny stejně nepřijde na pomoc. Zajímá mě ale jedna věc. Jestliže tykon, když zautočím na Valašsko, a počkám, až teda budu mít tady armádu. A... jo. Jestli tykon zautočím na Valašsko a udělám Slezsko jako Kubeligerant, tak budu moct tam zavolat, jako do války přivolat samozřejmě svý kámoše, to je účel. Ale zajímalo by mě, jestli to nějak nevybavuju a nepamatuju si, že bych to nikdy neposad dělal, jestli tam teda tím pádem moc budeme v úzovkách zavolat císaře, ale neměl by. Tak uvidíme. Počkej, tady jsem chvíl. Jo, ten, tam byla vlastně armáda od těch. Od Moldávie, ano. Tu já nechci. Protože, no. Začí si letě nechám. Já bych tam force limit radši využil pro artillery. A já si asi vybuduju těsně předtím ještě. Pro každou armádu. No tady dole je to celku zbytečný, ale vlastně to udělám. Nebo ne. Tady dole zatím ne, tady je to fakt zbytečný. Máme power radši. Dobře, že jdem na to. Počkáme teda, až se Maďaři vrátí zpátky, to je taky dobrý nápad. 30 legitimacy dolů, anebo 50 admin síly. No. Ne. Admin sílu teďkom fakt nechci ztrácet. Tak bohužel 30 legitimacy, to je hodně, no, ale... nevím, že zase, jak jsem říkal, můj kámoš, můj chlapík už je docela starý. Takže doufám, že co nejdřív umře. Nebudu ho dělat generálem. Zase ne. Já jsem ukořistil jednu lehkou loď. Dobře. Proč ne? Bude se hodina pozdějiš. Myslím, že jsou kámoši. Sesko, Palatiny. Palatiny má nepřijde na pomoc. Prostě, když jako bych zautočil na... aha, už jo, tak nic. Oni byli v nějaký válce, ale už nejsou, takže už se to nezlepší. Škoda. Jde na to. Pokusím se zvazovat Slezsko, snad to půjde. Tady to vlastně tady nemyslím, nepotřebuju. Já to dám úplně jinak. Nechám to vyřešit Maďary, a jenom, že tady udělám pár žoldáků. Aby jsem prostě zabral Buzau, protože ten chci zabrat. Mecklenburg se silnější. Ha, výborně. No, tak to je úplně úžasný. Já mám vlastního nástupce. Že bylo prostě, nebyl od nikud, je to moje dynastie, jenomže to znamená, že všichni z mý dynastie mají automaticky slabý claim. Já mám 20 legitimacy. Já to normálně nedělám. To je hrozný prostě. Za 65 influence jenom 10 legitimacy a už zase to celá stabilita, jenomže... ach jo, si je rád. No jedna zrovna tykom sem. Zase. Jenomže já si teďko nemůžu ztratit, dovolit ztratit ještě další 20 legitimacy. Tak nás chvál. Že furt mají tady.
Jo? No jo, sasové přišli. Dobře, dobře, dobře. Palatinit už tady je. Uděláme tamhle ten... Musím dostat. Tohle nemá cenu ani zabírat, spíš dáme tohle. To mělo být taky hnedka, oni tam jdou. Jdou tam. A už tam byl. Ale kanóny už jsou tady. Jop. Tak. Se naštěstí obrátilo v náš prospěch. Tady mám trošku teda jako... Maglajs. Tady to by bylo výborné, kdybyste to litevci vyřešili. To by jsem byl fakt moc rád. Všechno jdou někam do háje. Tak běžte na tady ty, no. Whatever. Já tady zůstanu zatím, protože... Tak, tak se mi to líbí, ano. Výborně. Jako nevím, co oni chtějí dělat. Mám samozřejmě přístup... Mám vojenský přístup přes území, kde má můj nepřítel vojenský přístup, takže to je takový vzájemný teďka. Taky pocit, že jsem si dělal dvě artilérie. Mám jenom jednu, takže mi asi jednu odbouchli. Smradí. Sasko, kolik máte infanterie? 6400. To je tady ta armáda, to je Sasko, v podstatě. A jdem tam. Nepotřebuju mrzíme. Tak, jo jo. No, vy jste war leader, já nejdřív potřebuji zvazovat z vás Sasko. Protože to není tak jednoduchý zvazovat, vzhledem k tomu, že to je součást... tady? Je se mnou. Alsasko, proč tady je Alsasko? Idioti. No což. Já nevím. Jo, Osmani už mě tykom považují za svého rivala. Tomu se není nic nějak divit. Tady ty dvě přijdou Maďarům, protože prostě se to nechci platit. Jejich increase scoring cost, to radši do toho hodím ty diplomatický body, navíc druhou idea group chci mít právě administrativní. Jinak, co se týká hudby. Mám tady samozřejmě v podstatě všechny DLCčka hudební, nějaký ty přídavný, malinký. A co dvou aktivní mod, který přidává hudbu z Evropy Universalis 3. Jo, nenahrazuje původní soundtrack, ale přidává to k tomu, tak nějak mi to docela víc vyhovuje upřímně. Sakra. Běžte domů, dám vám 3 goldy.
Bohužel. Dobře, já tady potřebuju, sem se na tý co nejvíc lidí. Tamhle ty konstice síč nebude pokračovat, ale aspoň nestratí progres. To je jedno. A teď mám potřebu sem nahnat lidi. Výborně. Novgorod se posílil. Takže teďko se stalo to, že tady nějaká další válka. Mohli byste nějaký pomoct. A Sasko už není spojenec s Palatinatem, to znamená, že víte kolano, chci řeknu blablabla. Čekej, jak to, že Ally in War minus 10, teď už nejste kámoši. Tak možná počítá furt to, že... Ale blbost, teď už nejsou... Právě to by mělo zmizet teď, když jdem k tomu, že už nejsou spojenci. Jak by to právě mělo zmizet. Ale nezmizelo. To se mi moc líbí. Sice ta technologikost plus 10% pěkně smrdí, ale stabilita 2,5 merkantilismu dosáhá. Říkal jsem Lita, mohli byste mi taky pomoct. Idioti. Sasku, běžte do háje. Děkuju. Tady ty si za chvilku, kde to je Palatinate. No prostě ne. Teďko on tam samozřejmě tevci jdou. Ale to je trošku pozdě už. No což. Jasně, a hnedka tu stabilitu znova ztratím. To je fakt úžasné. Tak to bych mohl jít zpátky. Zbytečně moc pěchota. Moskva, Civil War. Jáčku, na tady to jsem trošku zapomněl. To jsou mý dvě armády? No fakt, že jo. Tak to je pěkně v háji. 8. 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12. Mají k tomu dvě kavalerie, ale to snad dáme. No tak to je jasný, že jo. To se očekávalo. Teďko je otázka. Doufám, že... Karelia separatist. Ne, tak ty se nikam nepohnou, protože Karelia kultura je jenom tady, takže ty tam prostě budou... Tam prostě zůstanou, takže prostě musím jít na ně. To je docela dobrý lídr. Tady není ani řeka. I tak myslím, že bychom ji ale překonali. Švédsko vyhlásilo válku na Norsko, jak jinak. Nechcete už vypadnout z té války, tak mimochodem? Chcete, děkuju. Vy teďkom zaberete tohle. Taky děkuju. Diplomatický body bych teďkon asi potřeboval. Vždy si nechám. Výborně, vyhráli jsme. Mercenaries můžeme zrušit. A já bych to viděl tak, že to každou chvilkou skončí. Každou chvilkou by to mělo skončit. Jasně, samozřejmě, zruším žoldáky a co se nestane. Takže Vetikon budete můj vazal. Děkuju. Ahoj. A vy uděláte tohleto. Buzeu je moje, za to si teda zaplatím a na to claim. Když to je drahý jak svině, když je to taková levová provincie. Unrest je brutální, tady si zvýšíme autonomii, teda upřímně. No a vidím to, že jestliže tady ty si neudělají klejmy na bosňáky a srbáky, jakože to právě ne, tak příště to bude buď to válka s pomořanským Švédskem, nebo možná Novgorodem.
Moskva tady pukla trošku. A nebo s Osmanama. Jedna z toho. Tak bych to viděl.